Vítejte na utajované základně ve světě podivných médií, kde Q je víc než jen písmeno. Q68. U počítačů se písmeno Q příliš často nevyskytuje. Známe Sinclair. QL. Tam najdeme Q. A opravdu mají Sinclair QL a Q68 něco společného. Q68 je totiž to, co se dá nazvat moderním klonem QLK. Sinclair svému stroji nástupce připravit nestihl, proto se QLK v té základní konfiguraci provozuje tak, jak je, s multiplexovanou sběrnicí z 32 bitů na 8. Takže sběrnici datovou má 8-bitovou. Se základními 128 kg ramky rozšiřitelnými na nějakých těch 640 kg plus případně nějaké to malé kilíčko navíc. Po připojení turbokarty, jako je Gold Card nebo Super Gold Card, získává QLK nový, rychleji taktovaný procesor se schopností adresovat mnohem větší paměťový prostor. Tady už se dá provozovat i nový operační systém SMSQ. Samozřejmě od jiných výrobců následovaly další produkty, jako například Thor, který původně využíval originální mateřskou desku z QLK, pak přišel s vlastní deskou, dokonce s procesorem 68020. Deska zvaná Aurora, která se připojuje místo původní QLKové desky k té turbokartě, využívá tedy její procesor a původní vnitřnosti QLK nahrazuje něčím, co umí až 256 barev, větší rozlišení a podobně. Vznikala rozšíření pro Atari ST, umožňující zobrazovat grafické módy QLK s rozlišením větším, než originálně ST zvládne, aby bylo možno s QDOSem nebo SMSQ systémem provozovat Atárko jako takové Super QL. A též vznikla tato karta QXL, která se zasouvá do PCčka do ISA slotu, obsahující procesor Motorola 68040. PC pak slouží jako takové Super QL. Procesorová karta využívá periferie PCčka a je možné přepínat se mezi QDOSem, QLkovým a MS-DOSem nebo jiným DOSem PCčkovým. Kolem roku 2000 pak vznikly v Německu počítače Q40 a Q60, obsahující procesor Motorola 68040 a 68060, PCI sloty, prostě takový moderní počítač, na kterém bylo možné spustit MK68 Linux, ale hlavně operační systém SMSQ z QLK, takže byly z QL zpětně kompatibilní a přitom rozšířené, takové Super QL. Od stejného autora teď přichází Q68. Má procesor v FPGA, plně kompatibilní s Motorola 68000, speciálně vyladěnou tak, aby dobře chodila s softwarem pro QL. QLkáři proto pro nejnovější software a nejnovější vymoženosti nemusí sahat po emulátorech a emulovat hardware, který vlastně neexistuje, ale můžou použít skutečné železo, navíc ne moc velké, jako takový moderní počítač nástupce QLK. Na čelním panelu vidíme napájecí konektor, zapínací tlačítko, zvukový výstup. Máme tady sloty na dvě SD karty. Z boku máme původní QNET,
původní QL-kovskou síť, takže Q68 lze síťovat se starými QL-ky. Máme tu I2C sběrnici, Ethernet, připojení PS2, klávesnice a myši, sériový konektor a výstup na VGA. Připojení joysticku tady nevidíme. Však to taky není počítač, primárně na hry, ale na práci. Hry totiž vyžadují většinou rychlost a časování původního QL-ka. Počítač se připojuje normálně tedy k VGA monitoru. Klávesnice a myš se připojují přes rozdvojku. Je potřeba otestovat, jestli konkrétní myš fungovat bude, protože Q68 používá ten standard, kdy pro klávesnici a pro myš se využívají jiné piny. Ovšem některé moderní myši, takové ty, které mají fungovat přes ty USB konvertory, ty používají původní piny využité pro klávesnici. Takže při připojení na rozdvojku se pak spolu tlučou. Napájecí kabel je na druhém konci zakončen USB konektorem a ten strčíte do klasické telefonní nabíječky, která má výstup USB-A. Originální QL má malý reproduktorek zabudovaný. Tady se musíme spolehnout na externí výstup. Tak to je tedy počítač sestaven a můžeme jej zapnout. Všimněte si, že zapínací tlačítko v sobě rovnou obsahuje i světelnou indikaci zapnutí. Operační systém nebo jeho základ se natahuje z SD karty. Kromě mnoha různých konfigurací systému SMSQ se připravuje i vlastně z SD karty nahrávaná Minerva ROM, což je taková ta poslední nejvylepšenější verze těch původních Sinclairovských QDOSových ROMek. Po zapnutí počítače si můžeme vybrat z předdefinovaných distribucí systému SMSQ neboli mnoha způsobů, jakými lze toto moderní QL-ko používat. Jeden ze způsobů, který je ovšem v tom úvodním textu špatně popsaný, je možnost spustit si hru 198AD. Je to takováhle textovka. Z alternativní budoucnosti, kde samozřejmě se vyskytují různé sinclairácké propriety. Najdeme tu samozřejmě Sinclair C55. Přenosný počítač Z88. Vlastně
Z99. Takovým z jedněch rozšíření SMSQ je balíček QPATS 2. Natahuje se tady ale spousta různých toolkitů a rozšíření, z nich většina není vůbec potřeba. ProVES asi třeba nepoužijete. Natahuje se rovnou Turbo Toolkit pro Turbo kompilátor. Celkem zbytečnosti. Jsou tady asi jenom proto, aby ta distribuce byla co nejkompletnější. A QPATS běhá v okenním prostředí. Čili myš ovládáme myší. Tato tlačítka, to jsou vlastně minimalizovaná okna jednotlivých těch programů. Program Files slouží k prohlížení obsahu disku. Zase si ho zmenšíme do okna. Jobs. Není Steve, ale ukáže nám aktuálně běžící úlohy, se kterými pak můžeme něco dělat. Podívat se, jaké využívají prostředky a podobně. Kde jsou v paměti, jaká místa na obrazovce jim patří. U serveru vidíme, že používá pouze kanál NSV, jinak nic. A teď tady máme tyhle ty exec files, rjob, jobs, wake a podobně. Takže teď files. Konzole 72x12 bodů na souřadnicích 78.1. To je zrovna rozměr a umístění toho tlačítka. Je to vlastně minimalizované okno. A samozřejmě se dá klasicky pracovat v Basicu. Okna na QLku, to je vlastně jenom okenní manažer bez nějaké plochy a podobně. Proto takových různých rozšíření vzniklo víc. Lidi si je dost pletou mezi sebou, co je QDoc, co je QDT, co je Launchpad a podobně. Tak spustili jsme si QDoc, vidíme zase klasicky ta minimalizovaná okénka systému QPATS 2. Ale objevil se nám tady i z Macintoshe nebo z Windows známý dock, obsahující tady klasické utility files, hodiny kalendář, konfigurátory. Toto spouští Launchpad, souborový manažer Qtrans, tohle přehrávač a máme tady možnost přepínat se mezi dalšími sadami ikon. Tohle je například kancelářský balík, takže tady máme Quill, Archiv, Abacus, Easel a kompletní Exchange. Tady jsou textové editory, hry, utility, většinou jsou spojené s ProVESem. Programovací nástroje, grafické editory, tedy například PhotoQL, fotografický editor nebo prohlížeč. To je co k nastavování barev a palet. Tady máme kompilátory, QLiberator a Turbo. K ProVESu asi jenom tolik, že někdo se velmi snažil vytvořit prostředí, ve kterém by bylo možné tvořit další komplexnější programy, například pro DTP, ale patří sem třeba i Assembler a podobně. Když se však spustíme tu, řekněme třeba tu kalkulačku,
Vidíme, že je poměrně málo čitelná, protože jsou tady proporční fonty, velmi zmenšené, ta kalkulačka je původně psaná pro vlastně emulátor a počítá s mnohem větším rozlišením, než má momentálně nastavené. Q68 samozřejmě jde přepnout do většího rozlišení. Toto je nápověda ke kalkulačce. Vidíme, že se opravdu autor snažil, aby to bylo typograficky velmi komplexní. Teď se podíváme na ten Launchpad. To je právě jeden z takových okenních programů, které mají zase zastoupit nějakou plochu v tom okenním prostředí. Můžeme si vybírat z několika různých sad ikon. Tady máme předdefinovanou sadu psioních programů, kde máme samostatný Quill a kompletní Exchange. Samozřejmě jde provádět různé věci. Moje QL, kde si můžeme nastavovat display uživatele a provádět další podobná nastavení. Program od Dylvina Jonese z Walesu. Ten souborový manažer Qtrans, velmi tradiční, dva panely, funguje nám dokonce i posun kolečkem myši, případně chycením za posuvník, anebo tradičně ty posuvací šipky, které jsou pro QL typické. Máme tu výběr diskových zařízení pro jeden nebo druhý panel. Můžeme vybírat a rušit vybírání, třídit a samozřejmě provádět operace se soubory v jednom nebo druhém panelu. Operace s těmi označenými soubory. Autorem není nikdo jiný než Dylvin Jones z Walesu. Jinak, když si odmyslím ten dock, tak to funguje úplně normálně jako klasicky v tom prostředí základního basicového okna a těch tlačítek QPads 2. Jedna z takových extrémně komplexních věcí, podle mě až kanon na vrabce, je distribuce QLE od Urse Koeniga ze Švýcarska. Bootuje to velmi zdlouhavě, obsahuje to prakticky všechna rozšíření, která si na QL lze představit. Postupně se natahují, bohužel je to tak komplexní, že se během natahování prostředí velmi snadno vyskytne chyba. Natahuje to File Info. Natahuje to rozšíření pro CST Tor, že, což byl klon Sinclairu QL toho původního. Natahuje rutiny pro emulaci disketovky na imidžích uložených na mass storage zařízení. Natahuje databázové rozhraní pro BASIC. A to, co teď dělá, je načítání obrázku na pozadí, nahrává JPEG, respektive rovnou ho depakuje a konvertuje do formátu použitelného pro tu obrazovku QLK nebo Q68. Je to velký a komplexní obrázek, takže to dlouho trvá. Trochu to urychlíme, ne? Obrázek máme tu, ale systém pokračuje ještě v dalším načítání.
Teď načítá další tlačítka, tentokrát se umisťují při dolním okraji obrazovky. Teď ten klasický QPAS 2, ten se umisťuje zase při horním okraji obrazovky. Natáhly se hodiny, psané v Basicu. Vidíme, že nám to skončilo nějakým warningem a chybou. Nicméně to prostředí QLE v podstatě běhá. Těch programů, co se natáhly sem do těch tlačítek nebo zmenšených oken, je mnohem víc než v tom klasickém QPAS 2. Je tady třeba FIFI, což je Fast File Find. Vidíme, že se už natahují i QDT ikony na ploše. Takže tohleto rozšíření obsahuje vlastně v sobě už i QDT plochu. Tady dole jsou zkratky pro věci, jako jsou kovo, animátor, desk a podobně. Jo, ten QTop desk, to je tohleto, ovládaný z takovéhohle menu. Urs ovšem nezapomněl přibalit celou nabídku her. Tetris pro okenní prostředí. Okno je malé, je určené ještě pro ta původní QL, aby se to vešlo na obrazovku v tom původním rozlišení. Minesweeperů je tu hned několik. Tenhle vypadá docela hezky. Ne takový kanon na vrabce, ale spíš komplexní sbírka toho nejnovějšího softwaru pro ty nejvýkonnější platformy je Black Phoenix. Bootuje celkem dlouho. Opět se natahuje JPEG na pozadí, ale ne je tak komplexní a netrvá to načítání tak dlouho jako u QLE. Ani tady není distribuce dokonalá, při natahování to hlásí samozřejmě chyby, nedaří se najít button exec a obsluhu schránky, že jo, scrapboardu a podobně. Proto se nám taky těch tlačítek u horního okraje rozevřelo mnohem méně. Ale je tady kompletní plocha systému QDT.
Nelíbí se mu, že jsme v nízkém rozlišení. To by se samozřejmě dalo napravit. Nechybí sbírka grafických programů, kancelářský balík, Exchange, Abacus, Archiv, Easel, Quill a k tomu nějaké další programy navíc. Paragraph, Line Design, HTML Reader. Dokumentace pro Black Phoenix je v tom systému ProVes, takže vidíme, že, nebo spíš nevidíme, že používá ty naše známé proporční fonty. Takhle už to připomíná používání moderních operačních systémů. Tady máme to menu, kde máme zase rychlé odkazy na jednotlivé ty dostupné programy, potažmo síťová připojení, hlídání jednotlivých procesů, nastavení a podobně. A je tady řešena i taková ta dostupnost, tady například zvětšovač obrazovky, tak jak je to ve Windows, takové to zpřístupnění. Pokud špatně vidíte, tak si můžete zvětšovat a zlepšit tím možnost přečtení malých nápisů. Zvětšení třeba jenom dvakrát. Zase se tady podle mě projevuje, že je zvykem psát na QL-ku všechno v Basicu. On je tak dobrý a umí všechno. Bohužel je to trošku pomalejší jazyk. Takže i takovéhle věci si lidi troufnou prostě basicovat. A to je k takovému tomu rychlému seznámení se s Q68 zatím vše.